jsem Ivo Pospíšil, jsem důchodce, činorodý důchodce a snažím se prožít zbytek života naplno. Po blbostech a jsem rád, že jsem je nedostal. Vyrůstal jsem mezi kočkama, psama a rybičkama, teďko už nemám nic. Neměnil bych nic, já to nechávám na přírodě. Lidi kolem sebe, kteří jsou fajn. Že končí zvolna. Když jsem dostal do ruky LPčko, co jsem vydal nedávno, Reunion Velvet Underground, co dělala Zuzana Lednická a Michal Cihlář. Děda byl milionář, tak tam měl 3 uřízlý prsty. Sport mě nezajímá, i když jsem ho kdysi dělal, ale to bylo jako všichni mladí. Jako vypravěč. Myslím si, že byli jiný než většina Čechů. No. Obaly od žvejkaček, nálepky na sirky. Jsem sběratel. Hudbu, kterou používám na hraní. Ne, vůbec nesnáším hry. Zdraví. Že jsem neudělal moc chyb v životě. Za to, že jsem pracovitý a udělám toho víc než oni. Já si myslím, že částečně jsem, to stačí. Řidičem kamionu, který jezdí po světě. Což bylo za totality, kdy se nesmělo nikam. Všechny a hlavně mytí nádobí mě baví. Nesnáším myčky. Žádnou. Možná první koncert s DGčkama nebo s rock'n'rollama po stupicích. To mě běhaly kolena nahoru dolů a nikdy se to neopakovalo. Otec zmizel, když mě bylo 14 dní nebo týden a matka už neví nic. Takže nevím. Možná jo. Jo, naštěstí moc velkou ne, ale respektuje. Že jsem holkář. Byla to barma, ale to už není pravda. Pití mléka a konzumace cukru. Svojí. www.djivo.cz Hadi. To řeší někdo jiný. Problém. Dřív jsem měl, myslím si, že už nyní ne. Riskuju pořád trochu, ale nejvíc, zřejmě, když jsem stavěl byt nad Akropolí. Žádný. Snažím se být takový, jaký bych chtěl být. Nic šíleného jsem neudělal.